Dobrý den, dámy a pánové. Dnes vás vítám u prvního dílu z takové herní minisérie. Opravdu to bude minisérie na hru RimWorld. Určitě se ptáte, proč je v tom očku šerifská hvězda. I já jsem si myslel, že to bude nějaký sci-fi western. Ale není. Máme tady verzi 0.17. Já to hrál ještě, nevím, bylo myslím 0.11 nebo míň. Prostě minulý rok v zimě, kdy jsem se ještě zotavoval ze svého vážného úrazu. Zkoušel jsem to po tom, co jsem viděl, jak má let's play z Teragdary. Velmi mě ta hra chytla, ale čekal jsem, až ta hra bude trošičku dospělejší. Nezaložíme si novou kolonii, ale jdeme hrát tutoriál, protože jsem zvědavý, co se tam všechno změnilo. Vítejte ve hře RimWorld. Tato výuka tě naučí, jak tuto hru hrát. Blablabla. Dobře, takže náš svět, se základ nebo seed se bude jmenovat. Dobře, takže to bude jo. 5R. Pokrytí světa na 100%, protože nevím proč. Nějaký render světa. Celkové množství srážek. Dáme trošku vyšší. Celková teplota. Dáme si to trošku těžší, takže tam bude větší zima. Vygenerovat. Původně se tam vždycky vygenerovala jenom nějaká placatá 2D mapa. Nevím, jak je to teď. Sám budu překvapen. Co mě teda čeká. Nedívte se, že to tak dlouho trvá, ono už v té staré verzi to chvilku trvalo, protože ta hra jaksi není ještě tak dobře optimalizovaná, není hotová, je to verze 0.17, jo, takže všichni, dá se říct, hrajeme takovou early access alfa verzi. Asi. Nevím, nedíval jsem se teďka na to, jak, v jaké fázi to je teď, možná to je už beta, nevím. Ale někde tam asi chybka bude, když to trvá tak dlouho. Jinak, co vím, co můžu říct, tak staráte se vlastně o... Wow. O ztroskotance na nějaké planetě. Původně to byla placka. Dneska, jak vidím, tak už je to pěkně ve 3D a jsou... Cože? Frakce. Jihovýchodní pacifistická monarchie. Unie odpadlíků. V plus 14. To jde. Ústavní konfederace. Unie odpadlíků. Dobře, takže asi se chceme narodit někde u ústavní konfederace, aby jsme se nemuseli rvát s klupou domorodců, hrůzní chuligáni a pirátská posádka medvědí. Ti nás opravdu rádi nemají a vedou válku tak, jak se ví, se všema. Dobře, takže hledáme takový béžový baráček někde v mírném pásu s rovným terénem. Což bude asi někde tady. Teplota je dobrá, já mám rád, když je zima jako zima, když jsou tam minusové teploty. Nemám rád, když je tam až moc horko. Jo, tady máte prostě teplota v zimě 6,7, teplota v letě 24. Nemám to rád, jo, takže... Dáme tundru, tady máme nějaký takový... Panteři pahorkatina pirátů. No, to bude velmi, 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 velmi zajímavé. Teplota v zimě minus 18, teplota v letě skoro 20. Já bych to viděl tak, že toto je ideální místo, kde můžu testovat nejen to, jak přežít, ale taky o to, jak se starat o zásoby. Lesy mírného pásu. Dáme si to, co nejbliž u nich a... Když to ještě víš, tak už je ta teplota až příliš nízká. A já potřebuji, aby mi to v letě rostlo.
Tady máme další cápky, bobří obec pirátů. Možná jsou nějací bobří. No. Huge River, to asi ne. Dáme si to prostě někde u nich a děláme tu teplotu zhruba tak nějak plus minus na stejno. Průměrná teplota je 0, ano. Tady si to dáme a... I když to jsou ti piráti, no, máme to tak na půl cesty. Průměrná teplota bude 0, budeme to mít vyvážené. Bude to těžší, ale co už. Dobře, takže další. Střelba 0, boj na blízko 10. Určitě se hodí socializace, umění, výzkum. Uvidíme, co tam je dál. Učitel. Ano, výzkum se vždycky hodí, socializace, střelba máme. A ještě by se nám hodil někdo, kdo má hodně velké hornictví. Takže naklikáme si tam horníka. Z horní dolní. Hornictví, ano. Máme to tady. Vaření 0. Vaření sakra, já potřebuji někoho dovaří. Ano, tady má týpek všechno. A tu máme muž, žena, muž, jo, to půjde. No, bude to velmi zajímavé, vesmírný horníku a pyromane. Jdeme hrát. Nevím, jak to bude v této nové verzi, ale nalevo od nás jsou nějací ti piráti nebo kdo. Snad na nás nezautočí. Máme tu příběh. Tři z vás jsou probuzeni v kryospánkových komorách za zvuku sirén a trhajícího se kovu. Sotva se dostanete do únikových modulů. Je loď roztrhaná na kusy. O něco později přistanete na této neznámé planetě. Zatímco kolem vás dopadaly kusy rozervané lodi, začali jste se dělat plány, jak přežít. Jsme tady. Takže klasický tutoriál, musíme pomačkat. Musíme kolečko odkolečkovat. Zastavovat čas. Zkus si ovládat čas klávesmi 1, 2, 3. Máme zvířátko. Juuu, máme Irinku, liška obecná. Stáří 4, toulá se. Chůď a malý, ono nemá zob. Dobře, skladiště dáme sem. What? Všecko to vezmeme. Železo se vždycky hodí, ono to tady je takové trošku nedostatkové zboží. To máme tady a postav zdi. Stavba. Zeď. Co tu je? To tu někdy bylo. Máme tak light. Tady mám taky pěkný baráček, kamenný dokonce. Mramorové kusy kamen. To je nějaká rostlina, to tu nikdy nebylo. To je na zdraví. Žulové kusy kamene. To vezmem. Hoši. Aha, počkej, já nesmím jako tam. Tak nic. Sem. Teď už jen stačí umístit na některou ze zdí místností dveře. Dveře si dám tady do bloku. Teď potřebujete nábytek. Postel, ano. Čím se? Jo, rotuje se Ečko, Kvečko. A dva. Tři, tam je tři postele. Pochodeň dáme tady. Místnost použijí žádko.
Dáme tady k nohám. Zábava. Tyč na podkově. To dáme. Dáme to sem. Zóny. Pole. Budeme tady polít. A... Co to bylo? Zvrácí? Jak to? Co jí je? Jo, aha. Nějakou rostlinku si dáme. Něco. Růže denní v karíže. Dáme si kukuřici. A, tak ne. Máme tam dát rýži. No, chuť zvrací? No, uvidíme. Dnes se kolonisty, aby se vybavili počátečními zbraněmi. Dobře, takže já se tady najdu. What? Počkat. Měli. Sporák na pevné palivo. Produkce budeme vařit. To dáme tady. Klikni na sporák, aby se vybral, otevři se škůlkoliv přejít 10 dala. Trošku to zrychlíme. Se tady neloudají. Teplotu máme venku 22 stupňů. A to, že mělo být 19, bude zajímavé. Super, hlavně, že ty zdi budou hotové, protože fakt budu se cítit tak bezpečný. Asi se divíte, proč jsem nepokračoval ve Skyrimu. Je to proto, že... Ono, když něco hrajete delší dobu, tak vás to pak přestane bavit a nebude to takové zajímavé a srandovní a prostě už tomu nemáte pomaličku co říct, takže já si to dám vždycky na chvíličku pauzu. Budu dotáčet i Metro, Clandestine jsem dotočil, mám tam nějaké hry rozehrané, takže všecko, každou hru, kterou načnu, jakoukoliv sérii, mám v plánu dohrát. A to mám asi zícela. Kácet stromy. Kácíme stromy. Produkce. Jednoduché výzkumné stanoviště. Dáme tady. Výzkum. Wow, oni tu dali strom dokonce. A to tady nebylo minule. Komplexní oblečení k tomu... Ano, je tam info. Oblečení se... Nevím. Oblečení se asi ještě nebude hodit, ještě není zima. Dáme si tam... Tyjo, ani solární panely tam nejsou nic. Dobře, dáme si elektřinu. Aha, to máme, to je vlastně máme dokončeno. Tak v tom případě si tam dáme... Co je tohle? Rafinerie produkující chemické palivo ze dřeva nebo jiných organických částí. V tom případě si dáme pasivní chladič, protože potřebujeme prostě mít to chtěl také říct.
potřebujeme mít lednici časem. Příklad rozšířit střechu. Obrana, pytle s pískem. Dáme sem, sem. A já jsem teda zvědavý, jak se jim povede. Nemůžem to vzít. Bych řekl, že tady ta kamenná místnost bude stokrát lepší než něco stlačené součástky. To se jak tam vzalo? To je asi chyba v překladu, bo tam vždycky tam bylo compacted machinery. Jinak to je velmi dobrá věc, geyser páry, když tam dáme elektrárnu geotermální, tak máme vlastně stálý příjem energie. A vidím, že jich je tu víc. Že to bude super, máme tu nějaký želízka všude. Takže to potom všechno pozbíráme. Zrychlíme to opět. Takže budeme čekat do rána. Oni si neudělali postel. Jo, protože sám tady... Sám by se nedodělal totiž postel. Takže čekáme. Máme to zrychlené. Stíny se pohybují. Je tam asi měsíc. Venku je 12 stupňů. No. To bude zajímavé. Přepadení. Do okolí dorazila nepřátelská skupina, jsou to piráti z frakce Hrůzní chuligáni. Zahájili okamžitý útok. Přejít do oblasti. A je to cápek, co má jenom kapesní nůž. Má nějaké trička. Tady jsou bylinky. Kdyby náhodou byl někdo nemocný, tak to můžeme sklidit. No. A já bych to udělal tak. Práce, chlapé. On už jde. Před to pauzdem a... Půjdeš sem. Tak a teď si to rozmyslíme, kdo je vlastně střelec, jak to má a tak dál. Boj na blízko 7, 4, 6. Takže boj na blízko, ty si vezmeš nůž. Střelba 1, střelba 6, takže ty si vezmeš tu silnější pušku a ty si vezmeš pistoli, takže nakonec to bylo dobře udělané. Ty to budeš kryt tu. Půjdeš sem a ty půjdeš tady. Pěkně. Ne.
vpravo dole otevřít trošku menu. Ano. Nastavení a vyber vypraviče. Dobře, vyber si vypraviče. Dobře, takže dáme si Phobi Hilux, nebo Shilux, nevím, jak se to teďka jmenuje. A dáme si občasnou výzvu. Dáme si občasnou výzvu. Zavřít, zavřít. Tím pádem to máme. A my začneme pomaličku sbírat to, co je potřeba. Protože tady toho je opravdu hodně. Bez železa prostě tady se nehnem. Nemám v plánu tuhle tu minisérii. Hrát na nějakých 10-20 dílů, jo, to bude opravdu minisérie, jenom jakože ukázka hry. A vypadá to, že tady už nic nemáme. Takže si postavím nějakou základnu, přežijeme, nepřežijeme, uvidíme co dál. Tady máme výzkum, ano, pasivní chladič, takže časem tady postavíme další. Toto přemontujeme jinam. Takže to tady zrovna jako není potřeba. A jen tak light dopředu si postavíme. Tu lednici. Dveře dáme sem. Někdy tam dáme ten pasivní chladič a vidíme, no. Zóny. Bude to skladiště. A skladiště to bude takové, že tam dáme všechno jídlo. Výrobky. Dáme tam léčiva. Suroviny. To asi ne. Zbraně, oblečení, kusy suroviny. Taky ne. Sleknout. Jinak kde je tady to vyčistit? Někde to tu prostě bylo. Posekat rostliny? Ano, posekat rostliny. A jenom to tady opravdu nezavazí. A tady vlastně zrušíme to, co tam být nemůže. Tak. Tím pádem se nám všechno dá vedle. Maliník připraveno sklízet. Všechny ty maliníky tady sklidíme, ať máme něco na zob. No, zrychlíme zase hru. Dřeva máme málo. Stavu 195. Myslím, že
ten už můžeme pokácet. S2 taky pokácíme. Taky to pokácíme. Nevyplácí se kácet všechno, protože to je pak na prd a musíte jít čím dál víc někde dopryč schánět potřebné věci. Všichni nám tu spí. Borec tady. Borec nám tu krvácí, takže já si připravím co krade to máme. Ano, tu je to. Chtěl jsem si nachystat hrob. Protože já to tady nechci mít nějaké hnijící mrtvolí. A dáme to. 5, 6, 7. 7 hrobů bude bohatě stačit. Nám Archer. Žena, Archerka. Dobře, budeme říkat Archerka. Kácí strom. Dopryč a nějaké hadry máme, i když jsou nám teďka tak trošku k ničemu, protože máme oblečení a nikdo ho nemá roztrhané. My jsme měli potom nějak začít i stavru 180 připravit ke sklizni. Vezmeme si i tohle. Tak, ty už to máš za sebou a všichni práce. No, Zavko bude mít pasivní chladič, ale my potřebujeme elektrický chladič. A ten tady asi není. Nevypadá to, že to je. Třeba si to otevře. Tady někde. Zase to zrychlíme. Verka nám tu utíká. Máme tady dokonce zase rostlinku na zdraví. No, uvidíme, uvidíme. Úkol splněn, uvařit prosté jídlo. Momentálně to nebudeme chtít. Jenom se mrkneme na vaření. Takže to máme 0, 0. No. Jídla máme dost, takže opravdu budu řešit. Zhoršuje se, protože není pod střechou, sakra. Já to dělám tak, že tu zónu toho skladiště dám sem a odškrknu všechno až na jídlo. A ty výrobky, což jsou léčiva. A tím máme všechno v pohodě zajištěno.
Výzkum dokončen. Pasivní chladič, který umožňuje ochladit místnosti bez použití elektřiny. Máme nějaké návštěvníky. A kde máme pasivní chladič? Teplota. Dáme sem. Druhý dáme sem. A někdo nás přišel navštívit? Ano. Ústavní konfederace. Ano, to jsou ti cápci, které jsem já chtěl mít vedle sebe. Takže jestli bude nějaký nakupování s nima, nějaké obchody. Nevím. Hodně škoda, že tato hra není jakože multiplayer. Nebo už je? Já nevím, já jsem se nedíval na to hru po dlouhé době. Pokud je, jsem rád, pokud ne, nejsem rád. Přijdeme teda první den do pojmenování naší kolonie. Dobře, my jdeme obchodovat se samým. Já jsem zvědavý, co má. Všecko má drahé. Ty to má jointy, jo. My jsme jim mohli dát... To by jsme jim mohli dát, i když ta cena je jakože hrozná. Léky, komponent. Komponent jim určitě nedám. No, ze balíčky jim taky nedám, takže... Ty jejich ceny, to je prostě hrůza. Si to vemte a nazdar bazar. Opět zrychlíme. V místnosti se nám všechno ochlazuje. Asi za 13 dnů, no aspoň něco teda. Mezitím vám tady nachystáme věc, která se vám bude velmi líbit. QE, ano, otačíme. A máme to tady. Justin si myslí, že bys měl svoji frakci pojmenovat. Jak se má tvá frakce nazývat? Já vlastně ani nevím. Jak se nakonec nazývat? No to ti kuchaři z předměstí? To asi ne. Budeme se jmenovat Zemani. A naše kolonie se bude nazývat... Malá domečková kolonie. Máme tady výstrahy. To se mi opravdu nelíbí. Potřebuji zkoumat, jo, aha, já jsem to úplně zapomněl. Dobře, ale první uděláme to, že tady postavíme tu klimatizaci. A to uděláme tímto způsobem. A energie uděláme...
tímto způsobem, že natáhneme kabel. A naši elektrárnu bychom mohli ne, to je až příliš. Dáme si to sem. Takové dva budou stačit zatím. Baterii si dáme tady. A elektrický kabel natáhneme sem. A k tomu si dáme jednu větrnou turbínu. A řekl bych, že to bude úplně ideální. Vytěžíme tady tohle, protože to budeme potřebovat. A jsme chtěli energii a natáhnout ten elektrický kabel až sem. Zóny. Musíme tu zónu vyčistit, takže příkazy. Odnést a tady to musíme posekat, protože jinak z toho bude strašný bordel. Přijde to. Jsi zraněný moc? Zdraví. Pokousaní zajít ze zuby dvakrát. Krvácení 9,8%. Jo. Tak to je trošku problém, protože mám tu doktora. Doktor je Justin Horník. Asi to zrychlíme. Třeba zkoumat projekty. Zase se na to zapomnělo. Kovářství. Energie máme tady. Elektrický kabel je tu natažený, ale bohužel nemáme. My tady nepřipojili tohle. No, dámy a pánové, já se sama pro tuto chvíli loučím, je to teda začátek minisérie, takže očekávejte jen pár dílů. Díky moc za shlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, budu rád za obě. Budu rád za komentář, ať vím co zlepšovat, co jsem dělal dobře, co špatně. A pokud máte opravdu zájem sledovat mé videa, které nebudou jenom herní, prosím, dejte mi odběr. Děkuji moc, mějte se hezky a ahoj.